Zdravím všechny, tady je Zero a vítám vás u dalšího partu ze hry Uplink. Koukal jsem, že první part měl docela úspěch, docela dost, takže budu z toho dělat let's play z Uplingu, to rozhodně. A ještě než se pustíme do všeho, do těch prvních misí a tak, do toho hlavně, tak bych chtěl říct, že už mám konečně partnerský účet, typy. Ale ten jsem si mohl udělat už dřív, ale to je jedno, prostě ho máme. A nebudu natáčet nějak extra dlouhý videa, max tak vždycky tak těch 25 až 30 minut a potom to stopuju, vypínám. A ještě co jsem chtěl říct, že budeme začínat tady z této hlavního menu, protože někdy se může stát, že necháme po sobě, omlouvám se, po sobě stopy a nechci, aby vám uteklo, jak mě zatknou, i když to je málo pravděpodobný, protože já většinou vždycky za sebou stopy nenechávám, všechno důkladně smažu, koukám ještě třeba na 3krát, jestli jsem nikde něco nenechal, ale to je jedno. Takže můžeme jít na to. Tak, v minulém partu jsme skončili tím, že jsme si udělali tu testovací misi, která nám zadala ta firma Uplink. A můžeme se jít podívat, kde pak to je, ne tady, hlavní server Uplinku, tam potřebujeme jít. A jdeme se podívat teda na ty nějaký mise. Takže, co je tady? Bla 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 bla. Takže tady máme za úkol skopírovat nějaký ten soubor a poslat jim ho. A my si dáme, že chceme půlku peněz předem. Tak. Protože budeme potřebovat ještě log deleter. Tak, tady tu misi si taky přijmeme, to máme smazat nějaký soubory. Dohodnuto. Tady je to samé, že máme smazat nějaký soubory. Chci půlku peněz předem, nejde. Ono, takhle vám to třeba nepůjde hned na první pokus, ale ono to, když takhle budete párkrát dělat, jakože budete dávat, že nechcete, potom zase si najedete si na tu misi a zase si dáte, že chcete půlku peněz předem, tak oni za chvilku vám tu půlku peněz předem dají. Takže kolik máme? 2300, ještě potřebujeme jednu. Ne. Kontakt. Chci půlku peněz předem, takže nám to nedají. Tak teď už by mohli. Jo, dobrý. Tak. A já si myslím, že zatím si uděláme tyhle mise a pak uvidíme. Tak a koupíme si teda ten log, máme všechno. Password breaker. Dobrý, takže máme všechno. Takže si koupíme ten log deleter. On stojí 4000, cože? Tak se ještě musíme přijmout bohužel nějaký mise. Kontakt. Chci půlku peněz předem. Tak ten zkusit jinou. Kontakt. Chci půlku peněz předem. OK. Kontakt. Chci půlku peněz předem. No tak to budeme muset asi přijmout hodně misi. Kolik máme? No ty ježiš, 4800, na to už máme. Ne log modifier, ale log deleter. Tak, koupíme si tu největší verzi. A ještě než začneme dělat teda ty mise, tak ještě jsem teda v minulém videu nestihl ukázat nebo vysvětlit ty logy. Takže to si hned ukážeme. Takže si dáme load, jo? Ne, počkat, nechci load, nechci cancel, jo? Takže se třeba, ne. Kde inter NEC, prvně jsme říkali přes inter NEC, tak. Takhle se připojíme, jo? Třeba, to je vám ukazuju na zkoušku, jo?
Tak, to by mohlo stačit, to tam bude už. Teďka jdeme na ten Inter NEC, jo. Admin. My jsme si to ještě nehackli. Takže to hackneme teďka. No pojď, dělej. Až si hackneme tu banku, nebo možná nevím, jestli to stihnu v tomhle díle. Nebo v tomhle partu. Uvidíme, možná to stihnu a možná ne, tak to bude v dalším partu. A když se podíváme access log, takže kde máme log deleter, tady. Takže 127.0.01. Nebo tak, jo. To jsme my, jo. Tady je napsaný, že prostě že námi bylo přijatý heslo, takže to vždycky tak musíte smazat. Tady, že jsme se připojili, to je v pohodě, to můžete nechat. A tady je právě, vidíte, těch 127 bla bla bla, že jsme se připojili na nějakou další IP adresu. A právě když děláte banku, jo, hackujete, nebo prostě týká se to všeho, nejenom banky, ale u banky si musíte pospíšit, protože ty vás prostě vystupují rychle, jo. Tak kdybyste to tady nechali tohle, jo, prostě ten log, tak oni by si vlastně šli na tady tu IP adresu, to by je zase hodilo na jinou, když byste se připojil přes několik serverů, tak by je to hodilo na jeden server, z toho serveru by si zjistili další IP adresu, to by je, a takhle postupně by šli bod po bodu a za chvilku by vás měli. Takže právě tohle si musíte smazat, proto jsou důležité mazat ty logy. A to jsem chtěl říct. No a to je tak všechno, takže jdeme na ty mise teda. Teď to budeme brát asi po pořadě. Takže máme teda ukrást nějaký ty data, mod data 24438 a máme jim to poslat. A firma je Mo Computers Internet Service Machine, takže to máme tady. Takže si dáme load. Nezapomněl jsem na něco. Ne. Takže já si ještě dám tady. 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 Tak. To je tak všechno. Jo, je. Protože přes čím víc serverů se připojíte, tak tím delší máte čas na to hackování, protože vás díl jakoby stopujou, že jo. Tak password breaker. Tady máte CPUčko, rychlost, tady si můžete zvýšit rychlost těch programů a snížit. A já si dám jako, že password breaker naplno, aby nám to rychle zjistilo to heslo, protože to registrka nepotřebujeme mít naplno. Takže data 49, ne, to je IP adresa 2443, takže tady to, ježiš, co tady máme ještě, nevadí, 2443, tak, doufám, že se nám to tam vejde, tak, a já se ještě podívám, tady to je, mono met virtual auto virtualnet a nějaký pepper. Dobře, takže tady jsem koukal, jestli tady nemáme dvě. A ještě, když teda se budete kamikovat, tak vždycky musíte jít admin a tady tohle. Smazat tady ty logy vždycky, jo. To musíte jak na Inter NEC, tak i tady, jo. Vidíte, že jsme skopírovali data, že tady je napsaný, že my jsme skopírovali data, takže to musíme to. Že nám nebo že jsme zpřístupnili si ten datový server, že jsme se přihlásili jako admin level 1, tak. A to je všechno. A tady to je jenom, že jsme se připojili vlastně. Jenom jako kdyby jsme se připojili a vůbec bychom nehackovali, nelámali heslo, jenom bychom prostě koukali na tu tabulku nebo tak. Takže prostě za to nás nemůžou nějak zavřít nebo tak něco.
Takže monodata. Tak. A vždycky, když to uděláte tenhle zvuk, tak tak se vám vždycky splní ta mise, že jste ji splnili dobře, jo. Tak, já si smažu ještě tady ty. Tady ty nepotřebný soubory. Protože to nám zbytečně zabývá místo. A až bychom něco kopírovali třeba velkýho, tak by se mohlo stát, že bychom neměli místo. A to právě že nechceme, takže si to všechno takhle srovnáme. Tady file deleter, log deleter. Tak. Protože jak vidíte, třeba nějaký soubor bude takhle velký, jo. Nebo třeba bude 3 místa větší, jo. A vlastně vy teď máte mu 2, takže ten 3 místní soubor by se vám sem nevětšil a byste museli dát sem. A třeba byste ještě měli muset ještě skopírovat nějaký soubor a už byste neměli místa, protože tady máte tu mezeru, že? Takže je dobré si to takhle urovnat. Takže máme všechno, jo. Tak a ježiš, jdi pryč. File deleter, vymazat, tak. A ještě teda musíme jít na to internetní, protože jsme teď byli na tom serveru. A tady když to hacknete, tak prostě mají stejný heslo, protože to je jakoby veřejný vládní server, ale tam to tolik nikdo nehlídá, že jo. Takže když to smažete, že vámi bylo přijatý heslo, tak nikdy ho nemění, jo. No, vidíte? Takže log deleter, ale tak pojď. Tak, tady to heslo, jak už jsem říkal, a tady to jsme byli někam připojeni, tak a tady to ještě. Tak a to je všechno, co tady, to ostatní tady můžeme nechat. A můžete to taky smazat, nic nestane, ale je to úplně k ničemu, protože teďka to přečtu, jak to je, takže jsme se připojili, odpojili, tohle nejsme my, jsme se připojili, odpojili, a teďka se odpojíme, takže tam to budeme psát, že jsme se odpojili. Takže za to nás nemůžou nějak ani stopovat, ani zavřít. Takže prostě mazat ty logy a nechávat takhle po sobě stupy, protože jak nesmažete ty logy, to už je jedno, ať už to je u banky nebo u nějakých obyčejných serverů, tak je to úplně jedno. Takže už nahráváme 13 minut, takže pohoda. Tak, media data a já se virtual. Jo, takže tady máme destroy. A tady máme, že máme to, tak jdeme na ten media nejdřív, jo. Kde pak je media? Ne, počkej, to byl virtual, že jo. Jo, virtual net, tamhle máme. Takže si dáme loa. Ježiš, já si to nesejvil, sorry. Takže tak. A tady to je, že jo. Jo, virtuál, jo, je to ono. Já už se nebudu nějak zakecávat, protože 13 minut už natáčíme a nic moc jsme zatím neudělali, takže jdem na to. Cože, oni po nás nejdou? Zajímavý. Tak ještě asi nepřišli na to. Nebo to je nějaké, já nevím, co to je. Jo, jestli jsme se to hackli, ne, až potom. Takže 48, 49 máme zničit, deleter 48, 49. Jo, ještě taková informace, jo, a
tohle je ono a to je 1741. 1741. Nemáte žádný jiný soubory, jo, tady z toho, jo, když se někam hacknete, tak tam nemáte žádný jiný soubory, jakože byste to tam smazali celý, protože někdy se stane, že vlastně dostanete misi další, jo, a že se tam máte znova hacknout a něco zase nějaký nějaký soubor, že máte ukrást a jim to jde. Tady to můžeme jim poslat a právě to už byste nemohli splnit tu misi. No, 800 kreditů. Jsme nováček. A to už byste nemohli splnit tu misi, protože už by tam nebyly ty data, že jo, které byste měli skopírovat nebo tak. Takže jenom mažte a kopírujte ty data, které... Jo, ježiš, my jsme jim to měli poslat. A nevadí, času dost. Vir data. Tak jsme jim poslali vir. Tak. Takže jenom mažte a kopírujte ty data, co máte, jo. To je jenom taková informace, ale to snad každý ví. To každého snad napadne, ale kdyby náhodou. Tak, tady to smažeme. Jo, tady to jsme ještě my, koukám. Tak. Admin. Tak a tohle. Jo, a ještě tohle. Tohle jsme my taky, jo. No, takže to radši taky smažeme, nikdy nejíme, tak. Tak a to už je všechno, jo. Jdi pryč. Tak, v pohodě. Teďka jdeme na interní síť. Ale kam to lezu, bože. Takže asi nevím, takže si neukážeme tu banku. Ale já jsem neřekl, že si ukážeme mu možná, takže to asi spíš bude v příštím díle, jak to tak vidím. Password a tohle. Tak, je to v pohodě. Protože jak si nestíhám a nechci to točit hodinový díl, jak už jsem říkal, takže asi uvidíme, no. Takže další, máme tady něco média, automat, pepper, ne, takže to je jedno, jak to jedno. Takže média. Kde pak to je? Ty vole. Takže se to jmenuje. Media develop... Nevím, nějak. Prostě. Ale já to nevidím nikde. Jo, tady, ono to je dole. Tak. No, mohl jsem si to sejmnout, no to je jedno. Password breaker. Kolik máme času? O, 200 sekund, to je v pohodě. Já si zapálím zatím, než se to hackne. Tak. File server, takže jaký data máme smazat? 90, 81. Delete 90, to je 90, tady. Tak, můžeme jim to poslat rovnou. No, vím, dobrý. Tak, musíme ještě smazat ty logy. Log. Tak. Tak. A tak. Tak. Jdi pryč. Tebe už nepotřebujeme. Jdeme si na interní síť. Jako můžeme to interní síť, nemusíme po každé misi, když děláme tyhle ze začátku ty mise, jo, protože
to je fakt doba, než nás vystopují, jo, ale radši pro jistotu vždycky je lepší si to smazat, než pak se kouknout, že vám zavřeli že prostě jste zavřený, jo. A jak vás zavřou, tak už prostě s tím nemůžete, s tím účtem nemůžete nic dělat. Takže tady to si přidáme, tak. Takže další je automat systém, takže ty seš tady, load. Počkat. Snad to máme všechno. Tak, save. Connection, tak, co tady máme udělat? Destroy 2775, OK. Password breaker. A jedem. Rovnou si připravíme file deleter. Ježiš, já nevím ten soubor. 2775. Tak. A jdem na to 2775, tady. Tak. DigiBridge. Tak, máme to. Teď jdem smazat ještě teda ty logy. A koukal jsem, že na YouTubeku je hodně let's playerů a jakože na ten uplink, jako myslím českých let's playerů. A koukal jsem, že všichni, ale všichni to vždycky dohrajou zhruba tak k těm vlastně k těm myslím, kde máte vystupovat hackera a tak, a tam už si nevědí rady, tak už to netočili vůbec. Ale my si ukážeme, já si to ještě pamatuju, tak tady to si můžeme nechat. Já si to ještě pamatuju, jak vystupovat hackera, takže se nebojte, že taky to udělám tak, že skončím u těch misí. Neskončím, nebojte se. Admin. Všechno si tam ukážeme, protože já si většinu misí pamatuju a vím, jak se dělají. I když jsem to dlouho nehrál, no. Ale to je jedno. Tak. Jdi pryč. Jak dlouho natáčíme? 22 minut. Tak to si dám ještě teda rychle vzít nějaký mise. Kde to je? Ne. Jo, tady. Aby jsme v příštím díle, protože tady to už asi nestihneme si hacknout tu banku, tak aby jsme v příštím díle už měli tu banku. Se podívám, jestli to tady není. Bohužel není, takže accept. Ještě nějaký na smazání. Accept. Jo, a ještě tady. Jo, a to je všechno. Já se beru jenom ty na smazání, protože to je rychlovka. To je rychlejší než kopírování, takže se podívám. Tady to je Pepper, jestli tady nemáme něco dvakrát Mon. Automat. Virtual. A co je tohle? Apollo. Takže jdeme na ten virtual, jakže se to jmenuje přesně? Virtual Labs, no tam už jsme byli, jak už jsem říkal, takže load, kde to je? Virtual, tady. Tak. Zkusíme si. Takže oni ještě nezjistili, že jsme tam byli, a když to nezjistí, tak vždycky je stejný heslo, ještě nestačí změnit. Takže někdy je to dobrý, takže jakýže je to virtuál, jo, 4719, tak
Replay, send a ten další je... Ale ten další je virtual, ne? Jo, to je ono. A 85, 14, 85, 14, 85, 14 tady. Replay, send. Tebe nepotřebujem, admin, VFLogs. Možná, to už asi ne, nestihnem to. Možná teď už by tam byla ta mise taková, že máme zjistit převod peněz, nějaký účet se převedla nemalá částka, máme zjistit jeho jméno. Jo, tady to ještě. A máme tam zjistit teda na jaký účet se to převedlo a zjistit toho účtu jméno a my si to a i ty peníze převedem, třeba většinou tam je vždycky v těch misích, že si převedl, já nevím, že převedl někdo na nějaký účet, já nevím, třeba 800 000, jo, takže si myslím, že to je takový hned příjemnější ze začátku mít 800 000 a nakoupit si všechno už. I když to děláte už třeba po čtvrtý, tak vás to nebaví, ale poprvé jakože když si hacknete tu banku, tak jste za to úplně rádi, že už máte ty lepší věci a všechno jde rychle. Jde pryč. Ne. Takže jak dlouho ještě? 4 minuty, no takže ty mise se asi doděláme, nebo ještě udělám jednu, rychle. A Pepper to Pepper, co máme hacknout, takže to je Per, ne Pepper, ale Per, to je jedno. Tak load, connect. Teď tím, že jsem se zakecal, no. Se omlouvám, že jsme to nestihli, no ale tak co se dá dělat. Jsem potřeboval všechno vysvětlit. Máme smazat 3593. OK. Navíc mě se nechce dělat nějakou jakože dlouhý let's play, protože pak to budu zase 300 let renderovat. 35, kolik je to bylo? 93. Jo, to je ono. Tak. Replay, send. Cože? Kde to bylo? Tady to. Teď jsme to udělali. Co je? Tak pojď, sem. Teď jsme to smazali, pane bože. Ježiši, no tak to jsem vyfailoval, tak fail nakonec. Já jsem si to špatně přečetl. Jak vidíte, takže máme ukrást data a z toho jejich serveru a poslat jim to. A já místo, abych to skopíroval, tak jsem to smazal. No, takže s tou misi už nic neuděláme, bohužel. Takže se jí musíme nechat, musíme ji odmítnout tu misi. No pojď. No, já vím, ale že jste se mnou nespokojeni, já za to nemůžu. I tohle se může stát, no. No nic, no. Ale ty vole, já už jsem nějakou zblblej, hej. No, takže super, takže nám asi klesl rank. Ty vole, já se na to vyseru. No, už bude vlastně budeme natáčet půl hodiny, takže já mám vymažu ty logy z toho internisy a asi to ukončím. A ty mise si doděláme v dalším partě a tam si ukážeme konečně jak na tu banku, jo. Omlouvám se, ale prostě
jsem to úplně potrolil, tenhle part, nečekal jsem to, že to tak potrolím, no ale tak nevadí. Takže asi to ukončíme tohle video, v dalším partě bychom si teda udělali teda ty mise, jo, ale nebo to bude rozdělený, no, ne, necháme to takhle, uděláme si ty první mise v tom dalším partě a slibuju, že v tom dalším partě si uděláme i tu banku, takže to asi ukončíme, takže se mějte a těším se u dalšího videa, zatím čus.